Jiří Soukup 90 let život se sportem a uměním. Přesně tento název nese výstava, kterou můžete zhlédnout v galerii na Mostě v budově farmaceutické fakulty. Výstava mapuje celoživotní pout Jiřího Soukupa napříč všemi jeho sportovními i uměleckými aktivitami. K 90 námo přišla popřát řada přátel i významných osobností města. Jiří Soukup je čestným členem spolku sběratelů a přátel Ex Libris, Unie výtvarných umělců Hradec Králové. Získal také řadu vítězství v jezdeckém a dostihovém sportu i v atletice. Je držitelem několika veteránských rekordů České republiky. V 80 letech byl prohlášen nejstarším maratoncem České republiky všech dob. V 89 letech je také nejstarším dosud aktivním jezdcem na koni v několika regionech České republiky. Jeho náboj a houževnatost by mu mohli závidět lidé i o desítky let mladší. Výstava potrvá v galerii na Mostě do 30. června a rozhodně stojí za to ji vidět.